Miliardář Karel Janeček. No a na první pohled bych tě nepoznala určitě. Bude jeden týden v nejhorších místech Plzně. Nádherná ubytovna. Prakticky bez peněz. Tohle to je zase moc drahý už. Jako dobrovolník pozná obětavé lidi. Věnujeme se sociálně znevýhodněným dětem. I ty, kterým osud moc nepřál. Čau. Zákaz vstupu všem, kdo zde nebydlí. Právě proto musíme být opatrní. A jako bohatý mecenáš jim pomůže. Mám docela dost peněz, tak bych rád ti něco dal. Milionář mezi námi. Premiéra v pondělí večer na Primě.